Holky ze Slovenska přijeli trošku později, tak byly takový ještě nerozehraný. Ale jako vlítli jsme do toho zápasu, si myslím, hodně dobře a pak už, jak jsme dali ty 4 góly. Ne, že bychom polevili úplně, jako šance tam byly, ale už nám to tam tak nepadalo, no. Jako to bylo taky štěstí, že to tam padlo hned v té první třetině. Možná taky se trošku hecli na nás, jako říkali, nenecháme jim to zadarmo a trošku začneme hrát a znepříjemníme jim to. Já si myslím, že už jsme docela sehraný, že spolu hrajeme jako docela dlouho a víme o sobě a nevím, myslím si, že nám to jako vyhovuje spolu hrát. Jo, tak holky spolu hrajou už dlouho, mají spoustu šancí, umí se prosadit vepředu, pomáhají si tam vzájemně, jdou do brány a prostě teďkon dokazujou, že jsou tady jedny z nejlepších a dokážou rozhodnout ty zápasy. My konkrétně Bezi jsme se tam teď nějak stejně točili, ale tím, že prostě při tréninkách všechno trénujeme všichni stejně, takže víme, kdo co má dělat, kde má být, takže si myslím, že to jakoby fungovalo a klapalo to. Já myslím, že se nám podařilo dát hlavně dost gólů, čímž většinou máme problém, takže to si myslím, že jsme splnili. Určitě tam nějaké chyby byly, byl to první zápas v sezóně, takže je vždycky co zlepšovat, ale myslím si, že na první jakoby zápas, že to bylo dobrý. Možná jedině, že měli docela rychlý přechody vlastně dopředu, my jsme je tam nechávali, ale pak jsme se zase vrátili k té svý hře a v té poslední třetině jsme zase skórovali a rozhodli jsme o tom, že jsme měli ten zápas pod kontrolou.